Takže už víme, že svět, i ne, svět je plný rostlin, lidí, věcí a o něm si budeme povídat přeci. Právě teď začínají totiž DC News. Nebyly by to DC News, kdybychom nemluvili o Tomu Kingovi. Narážíme na něj prakticky v každém díle, ale dneska je jeho den. Nejdříve vyplavala na povrch informace, že končí jako scénárista Batmana, což je dost kontroverzní, vzhledem k tomu, že King od začátku říká, že jeho batmanovská sága by měla mít dohromady 105 čísel. A teď končí někdy po 80. Naštěstí dostane náhradní sérii, kdyby měl svůj batmanovský příběh dokončit. Něco podobného se naposledy stalo Grantu Morrisonovi, který svůj příběh taky dokončil v náhradní řadě a hlavní za něj začal psát Scott Snyder. O důvodu Kingova odchodu můžeme jenom spekulovat. Je to hlavně proto, že okolo Kinga se toho děje spoustu. Před pár dny skončilo jeho Heroes in Crisis, které naštvalo nejednoho fanouška. A já osobně si myslím, že poslední číslo za něj asi musel psát Ghostwriter, protože je to asi nejhorší psaní, co jsem od Toma Kinga kdy viděl. Je v něm neuvěřitelná spousta špatně napsaných momentů. Jasně, teď můžete říct, že se za každou cenu pokouším namluvit si, že King nenapsal špatný příběh. Ale tohle je tak špatně napsaný, že mi přijde snad i mnohem pravděpodobnější, že King reálně napsal jiný konec, který editoři vyhodili, a King, nebo jeho ghostwriter, napsal tohle, když už je tlačil čas. Jak to ve skutečnosti bylo, se asi nikdy nedozvíme. Číslo je takové, jaké je, a i skalní fanoušci Kinga Heroes in Crisis odsuzují a jedná se o velký neúspěch. Což je škoda, protože tahle série je nádherně nakreslená. Jedna z dalších teorií jsou i klesající prodeje, další výhrušky smrti, které King dostává, ale mezi ty nejpravděpodobnější patří, že chce čas na psaní scénáře k filmové verzi Kirbyho New Gods. S tím, že vedlejší série se mnohem jednodušeji odloží. Ale tohle všechno jsou jenom teorie. King stejně jako DC tvrdí, že rozhodně nekončí. Za což jsem rád, i přes jeho současný přešlapy. Ale když už mluvíme o odložených komiksech. Konečně vyšlo nové číslo Doomsday Clock. A to splnilo to, co slibovalo od začátku. A to, že místo snadného zpeněžení Watchmenů to bude oslava DC komiksů a Supermana. Jedná se o nádherně nakreslené číslo, které spojuje historii DC. O čem jsem se sám přesvědčil. Přestože jsem původně Doomsday Clock vůbec nechtěl kupovat, protože jsem měl strach, že budu podporovat dojení Watchmenů. Ale po tomhle čísle začínám přemýšlet, že si koupím paperback. Další věc, která by nikoho jen tak nenapadla, je, že budeme mít takhle brzo nového představitele Batmana. A hlavně taky to, že Bena Afflecka nahradí někdo, jako je Robert Pattinson. Všichni ho asi známe jako herce ze Stmívání, ale je chyba hodnotit herce podle jedné role. Vizuálně mi na Batmana sedí a pokud začne trochu cvičit, tak by to mohlo být zajímavý. Otázka je, v jak kvalitním filmu bude. Zároveň s touhle informací vyšlo najevo, že DC neobnoví smlouvy s Ezrou Millerem a Rayem Fisherem, kteří hráli v Justice League, Flashe a Cyborga. Znamená to tedy, že u DC končí. Ale není všem dnům konec. DC sice u filmu prohrává, ale jestli někdy vítězí, tak jsou to seriály. Jejich Doom Patrol se nedávno dovysílala a já musím říct, že se jedná o nádhernou metajízdu, která rozhodně nedělá komiksům ostudu. Hlavní záporák ví, že je v seriálu a nosí merchandise toho seriálu. A příběhy, podobně jako komiksy, jsou úžasně podivné. Po zhlídnutí celé první řady můžu říct, že se jedná o jeden z nejlepších komiksových seriálů, co kdy vznikly. Digitální vysílací čas si z Doom Patrol vyměnil Swamp Thing. Ten se pokouší stejně jako Doom Patrol odprostit od superhrdinského žánru. Ale tam, kde byla Doom Patrol poměrně uvědomělá parodie, se Swamp Thing pokouší o horor. První díl mixuje padesátkové hororové prvky s věcí Johna Carpentera a vytváří poměrně jedinečný pilot, který už teď najdete ve službě DC Universe. A já můžu jenom doufat, že i další díly si udrží tuhle kvalitu. Ale teď se vrátíme ke komiksům, a to k novým sériím, které tenhle měsíc vyšly. Minule jsem oznámil, že vyšlo první číslo Diseased, ze kterého se nakonec stalo první číslo DC verze Marvel Zombies. Kresba je navíc poměrně nejednotná a nemyslím si, že je to něco, co bych mohl doporučit. Venku je taky první číslo třetí knihy Batmana a Shelf Ninja, což je série, která vychází u nás.
Vyšel taky úplně první anuál k současné sérii Catwoman. Ten má samozřejmě ale smysl číst jenom v případě, že čtete tu sérii o Jolie Jones. Co by vám ale nemělo uniknout, je speciál Superman Leviathan Rising. Jedná se o úvod do Bendisova eventu Leviathan, který ukáže nového záporáka, který sebral Tali Al Ghul Ligu Asasinů. Zároveň taky startuje DCčkovský event Year of the Villain. V praxi jde o to, že záporáci vytváří obří alianci a postupně ovládají komiksy od DC. Venku je taky první číslo nový Snyderoviny. Batman Last Night on Earth, kterou s ním samozřejmě dělá Capullo a variant obálku samozřejmě dělá Jock. A celý je to vlastně takový Old Man Batman. A nakonec dvě nový, menší série. Batman and the Outsiders, kde Batman musí spolupracovat s The Outsiders. To je skupina, kde je třeba Black Lightning, Orphan nebo Katana. A nakonec tady máme Dog Days of Summer, což je taková blbůstka, kde se objeví Supermanův pes Krypto, anebo Batkrála. A tímhle hovězím flákem ukončíme dnešní díl. Sledovali jste DC News, já jsem Honza a děkuju za pozornost.